Který vešel v platnost na konci listopadu. Odpůrci přijetí zákona se už nechali slyšet, že jsou velmi zvědaví na další kroky poslance, jehož vlastní syn se může brzy dostat do stavu, kdy bude legálně možné, aby podstoupil eutanazii. O dalším stavu Jana Krále alias Johnnyho Kinga vás budeme informovat.
Pardon, omlouvám se, jestli se vás nevšiml. Počkáme, omlouvám, zdejte. Myslím, že klepání je v tomto případě trochu zbytečné. To já slyším dobře, i když hraju. Snad se zase tolik nestalo, přišla jsem vás jenom zkontrolovat. Proč? Nepotřebuji žádnou kontrolu. Super, v pořádku. Takže příště klepejte. Jane Králi, kontrola! Jsi ze města střílíte dva ráno? Prosil bych Johnnyho. Je to všeobecně známá věc. Nedělejte, že jste nikdy neslyšela o Johnny Kingově a Elfli Bobs. Bobs? Jakože kuličky? No tak s vašima kuličkama fakt nechci mít nic společného. Bobs jsou moje kapela. Nedělej, že jste o nás ještě neslyšela. U mě byste našla něco většího než nějaký kuličky. Vy jste věděla, že s rukama jsme hráli kuličky už od mala. Přeložen do angličtiny, Flip Bells, Cvrnka z kuličky. To je taková vzpomínka. A já nevím, že bych ten sentimentální název od drsňáka Johnnyho Kinga nečekala, ale pod fonu, život je plný překvapení. No to. Jak jsem se sem vlastně dostal? No se rozhodnu. A proč jsem tady, jsem v pořádku? To bych tak úplně netvrdila. Tak co? Kontroluji našeho nového pacienta. Jak to s ním vypadá? Pořád stejně. A jak to s vámi vypadá? Pořád stejně. Takže opět odmítnete moji nabídku, navděláte asi čas na pana doktora. Odmítnu. Na jedno kafíčko. Odmítnu a neudělám. Tak to snad není hodný, že jste přede mnou. Jde se. Nechte si vaše tekno, nechme na doma, pane. Poličko, nebo si budu stěžovat? No, dobrá. Líbí se mi vaše nedobytnost, ale nebojte se, já jsem bojovník. Já se na tu vaší pasy ještě podívám. Kuna sem, kuna tam. A co to je za hovado? Dobrá, víte, že tu nejsem vítán, ale nebojte se, já se tak. Co to bylo? Nenapravitelný prasák do toho polička, mimochodem váš ošetřující lékař. No tak to pojďte šprdel. To jo, no nic. Pane Král, Johnny, jak chcete. Nechám vás chvíli o samotě. Myslím, že máte před sebou ještě dlouhou cestu. Já se nikam nechystám. Ale měl byste. Nikomu nepomůžeme. Proč se taková tragédie musela stát zrovna mě? Teda
Dělá to tady po nemocnici hrozný bordel. Ty kýk dál, jak to vymála z kontouláč. Byl jsem sem projít na tvorbě. Kurva, už se uklidňuje. Nebudeme dělat opakný závěr, jako nám ještě nic neřekl. Nemusíme čekat na doktora, je mi dobře, to stačí. Je, vy jste mi přinesli kytky, jo? Tohle muselo být. A hlavně si zachovat pár na hlavu. Jo, jo. Tady prognoza zatím není tak pozitivní, jak jsme doufali. Jak není pozitivní? Cítím se zcela zdravý. 48 hodin, když uplynulo, stav vašeho syna se prozatím nezměnil. Stále nedokáže dýchat bez přístrojů. Zaznamenali jste alespoň nějakou reakci? Zatím bohužel, ovšem, již odzískat začneme s bazální stimulací. Jednoduše řečeno se dá. Jednoduše se dá říct, že to je stimulace vnímání a způsob komunikace s pacienty, kteří mají vnímání porušené. A to vyžaduje i vaši účast. Mluvte s ním, pouštějte mu jeho oblíbenou hudbu. To můžete odnovit některá potřebožená svojí mozku. Ano, děkuji, pane doktore. Konečně něco, co dává smysl, tak mluvte na mě. A bude mít taky svoji osobní terapeutku. Bude s ním provádět jednu nejrůznější stimulační aktivity. To si nechám líbit. Je, ty se mnou to neplaky, ty mě snad nevidí. Mami, tati, halo! A my je to těžké pro vás, ale to může jít vašem silovi, bude to věnovat největší možnou pozornost. Jo. Pomůžete o tom vidíte, až už na to jednu. Polaněte se, doktore, pro zdraví našeho syna uděláme cokoliv. Tak, tak co ještě udělat, abyste si mě všimli? Dobrý den. Je za našeho oddělení a osobní terapeutka vašeho syna. Slečna Jolana Kratochvílová. Jolano, vy mě vidíte, že jo? Včera jsme spolu mluvili. Taky něco řekněte, řekněte, že jsem tady. Tak, myslím, že pro dnešek už toho bylo zatím dost. Slečna Jolana se postará o hygienu vašeho syna. A vy jste upočíte na Bertinové stíle, některými z vás, se snad si tady znovu vidí. Miláčko! Už by sis měla jít taky odpočinout, Izabelo. Promiňte. Nemohla jsem reagovat, vypadala bych jako blázen. Proč jste mi to neřekl? Víte, ono není tak úplně jednoduchý někomu sdělit, že je v komatu. Jo, tak mi tady necháte poskakovat, jak idiota. No, tak na koncertě taky poskakujete a vy po idioti nepřipadáte. Vy jste si snad zasedla na hudbu? Nikdo vám zrovna tak srdce? Chcete si o tom odpovídat? To je první věc, na kterou se mě zeptáte, když se dozvíte, že jsem v komatu. Jako vážně. Čekám, až mi to vysvětlíte sama. Proč mě vidíte vy a ostatní ne? Já vás vidím, ostatní vaši vás vidí takhle. A proč vás vidím já, nevím. Záhada na záhady, taky tomu tak úplně nerozumím, ale když jsem byla malá, tak jsem dost nešťastně spala z houpačky a strávila 2 měsíce v komatu. A už v komatu jsem viděla všechno, co se děje kolem mě. Svoje tělo, mámu je obličí, číhající se doktory, sestřičky. No a pak jsem se jednoho dne probudila, to vidění tak úplně nepřestala. A já od té doby vidím ty, co jsou na tom stejně, jako jsem tehdy byla já. Takže vidíte mrtví lidi? Ne, vidím ty, kteří jsou na tom stejně, jako jsem tehdy byla já. Tedy chcete tady v komatu. A to je taky důvod, proč dělám tady. S komoušema. Prosím. S komoušema v týhle době? Já jsem otázky. Pracujete tady, abyste tam krátila dlouhou chvíli? Jo, nekrátila chvíli, jmenujeme, ale tak to samozřejmě není ten důvod. Nyní stačí komu připomenout, proč jsou tady, proč stojí za to žít a oni už se do svého těla vrátí sami. To fakt není možný. Teď to, že jsem se nepoznal. Chodím si tady po pokoji a vůbec mě to nenapadne. Já vás teď ponechám, chvíli jsem. Thank you.
Říkáš teda, že můžu pozorovat, co chci?
Tak já vyrazím za klukama na zkoušku podívat se, jak jim to hraje. Počkej, nevzdali se daleko od svého těla. Proč ne? To nikdy nedopadá dobře. Thank you.
Hraješ teda dobrou komedii. A já jsem si myslel, že se opravdu trápíš. A tak mám výčitky za Jolanku, že jsem si toho nevšiml. Thank you.
Zapomeň na dnešek a vzpomeň si, když jsme toto řešili před 2 lety. To nám to vše přišlo jako dobrý nápad. No jo, ale to se to ještě netýkalo našeho syna. I ten s tím souhlasil, že nemá cenu prodlužovat zachrání nemocného i jeho rodiny. Od toho bychom se teď měli odrazit. Já vím, je nejtěžké si to připustit. Dobrý. Měli bychom se dohodnout už, abychom od nich měli konečně klid. A co teprve od těch demonstrantů? Jak někdo může přijít před něčí okno s takovými transparenty? Kdo jinému jámu kopá? Jin si sešem, co jsi snad robil, to je odporné. Dostali se. Chtějí, abych řekl, že schválení toho zákona bylo hloupé a unáhlené rozhodnutí, ale to se tím budu stát, zdaleka to neskončí. Jistě mě budou titulovat jako vraha svého syna. Ne, Jarko, od nich si je takhle odpočineme. Ale teď je nejdůležitější udělat to nejlepší pro Honzu. Ano. Tak co uděláme? Doktor má pravdu, že po roce v tomhle stavu se situace už většinou nezlepší. No ale na druhou stranu, ten si případ z Ameriky. Páté, 20 let v komatu, pak se probudí. Já tuším, rok 2003 to bylo. Seznámí se se svojí již dospělou dcerou a žijou dál, a to by se nic nedělo. No? Jenže to je jeden z tisíce. A sám doktor říkal, že jestli se Honza vůbec probudí, už nebude stejný. Co to s námi stěží probudí? No ale co kdyby právě náš Honza byl ten jeden z tisíce? Co kdyby jsi začal být ráda? Ty už jsi se koukám rozhodla. Jak to můžeš říct? Pro mě je to stejně těžký jako pro tebe. Jsi pro něj to nejlepší. Ale ty jsi schválil tenhle zákon, který nám umožňuje tahle rozhodnutí, znáš všechna pro a proti a víš, že tohle je to nejlepší. Je to náš syn! Já je proto, že je to náš syn. Trojpublicity, možná i peněz. Kdo ví, co se tý zmyl ním hlavou.
šarý žusy? Pořád, neustál. Vy mě mluv, jestli se předěho nestydíš. Janičko, to jsem já, tvoje Izabelka. Slyšíš tě, čumáčku? Slyším tě, ty svině jedna zákrna. Doufám, že se královi rozhodnu správně. No, ty jsi že už se rozhodne. Chce, aby už na samotíka to pocítí dělat. Šoustav se zde hned. Mě si když jsme to rozhodli. Počkej, to mi neříkej, že se takhle rozhodli. Protože mi to mozek nepracuje správně. To je praštěný. No,
Ale já, jestli se probudím, Jolanto, jestli se probudím, já si tě budu pamatovat, budu si pamatovat všechno, ale jestli ne... To není důležitý. Počkej, to nemůžeš takhle odbít. Co když tady budu ležet, Bůh ví kolik let? To bude stará paní, která čeká na kluka v komatu, který ho podle ostatních vlastně ani neviděla. Nemluvil, ale byl by to s námi, tedy s vámi.
životem a smrtí. A i když je Honzovo probuzení se z lékařského hlediska málo pravděpodobné, tak nic není rozhodnuto. Tak kdo vám dává tu moc soudit o jeho životě? Vždyť je dar. Vy mu ho chcete vzít. Já věřím, že kdyby Honza rozhodoval o osudu kohokoliv z vás, rozhodne to jinak, že jo? Nevázejte, že to vaše dítě je můj nejlepší kámoš. Děkujeme, slečno. Vážíme si vašeho názoru. Je vidět, že jste Honzu měla tak opravdu ráda. Měla ráda. Vaše péče mu velmi jistě pomohla. Ale teď bychom byli rádi, aby se hodně dva to nebylo. Jistě. Prosím, promyslete. Yeah.